Pro mě úspěch znamená, když žiju mezi lidmi, se kterými mě dobře. Ať je to rodina, ať jsou to přátelé, ať jsou to kolegové. A k tomu, abyste byla tímto způsobem úspěšná, potřebujete a mohla dostávat něco, musíte tomu strašně moc dát. A po cestě překonáváte strašně moc překážek. A když je překonáte, tak se dostanete do toho flow, kdy je vám s těmi lidmi dobře a ti lidé vám věří a mají vás rádi, no tak to prostě je úspěch a není potřeba o nic víc v životě bojovat.